Start šampionátu se blíží, jak jste natěšený jako trenérský štáb a celý tým? Myslím, že všichni i my, i holky už potřebujeme hrát ostrý zápas. Příprava byla velice dlouhá a strašně se těšíme, že zítra jdeme do ostrého startu. Čeká nás velice nepříjemný soupeř, o kterým nebylo až tolik informací, ale něco se nám povedlo. Za chvíli po tomhle tréninku budeme mít video, kde si ukážeme nějaké základní věci, které můžeme od Egypta očekávat, ale myslím si, že rozhodovat bude o tom, abychom hráli tu naši hru, o které se snažíme od prvního kempu v listopadu. Jsme vybudovali celý koncept a pokud ho budeme zítra schopni hrát, tak věřím, že úspěšně stoupíme do turnaje. Chtěl jsem zeptat na to, jak se schání informace o Egyptu. To asi bude těžký sehnat nějaký videa, aby člověk naskautoval hráčky. Bylo to těžké samozřejmě, protože Egypt se nezúčastňuje turnajů jako evropské týmy. Čerpali jsme, první základ byl informace z loňského mistrovství Afriky U18, kde jsme si vytipovali hráčky, které jsme pak zjistěvali, jestli jsou v tom týmu letos. A povedlo se nám na poslední chvíli zjistit, že minulý týden probíhal turnaj arabských krajin, kde tenhle ten tým hrál pod hlavičkou Egypta B. Takže víceméně až na tu jejich nejlepší hráčku byl kompletní a máme nějaké zápasy z minulého týdne, které jsme dávali ještě včera dokupy a za chvíli ukážeme holkám nějaké ty základní věci. Náročná cesta, tak jak jste se aklimatizovali, obrovský hotel, bydlejí tam všechny týmy, tak to musí na člověka trošku dýchnout ta atmosféra, myslíte si to? Jo, jsme z toho úplně šťastní, přijde nám to hrozně fajn mít takovouhle příležitost. Hotel se nám hrozně líbí a včera jsme všechno dospali, takže myslím, že jsme plní energie. Už jste měli možnost teďka v obě dvě haly vlastně ty zápasy pro tu základní skupinu si zkoušet, tak jaký jsou koše, jak ti to přijde? No tak přijde mi, že teda ta první hala byla maličko lepší na koše, ale jinak je to krásný prostředí, takže jsme spokojení. Kde je největší síla Egypta, kde bude rychlá hra nebo čím můžou překvapit? Určitě jsou silový tým a mají výborný podkošový duo dvou hráček. Jsou to takové dvě pětky, není to ani čtyřka pětka, takže určitě jejich největší síla bude pod košem a v důrazu pod košem. Naopak nebudou hrát si myslíme tak rychlej basketbal, určitě ne tak rychle, jak se budeme snažit hrát my. A tohle je přesně to, co bude rozhodovat, že to bude střed dvou světů, že který ten basketbal zítra bude úspěšnější, který ten tým donutí toho soupeře hrát jeho způsobem. Pokud my budeme větší čas zápasu hrát naši hru, tak věřím, že budeme úspěšní. Bude to hodně něco jiného. Myslím si, že to bude spíš takový statický tvrdý basket. Hodně budeme hrát do postavené obrany. Ale myslím si, že se na to dobře připravíme přes skrz to video a uvidíme, no.